Παρακοτόλου. Já to nemám, já na to nemám, ty vole, to je prdeli tohleto, to je prostě v kundě, já tady 4 dny to chystám do píči a pak se děje tohleto, já kurva už to nedávám do píči. Proč se neotvíraj? Co tě, tak já jdu do jiný, no. Tak si děláš prdel! Kámo, tam nejde vylíst. Aha, jde. No tak kámo, to ti můžu... Če, drž šňoubu. Někdo to klipne, má permaban u mě. Srd na to. Číslo 46. Jo, tak kdo? To jsem já! Já vyhrál MacMonk! Hank Moody, poprosím, ať přijde na pódium. Gratuluju, Henky, gratuluju. Jable, já vyhrál MacMonk! Připomínám, že tahle soutěž opravdu není sfixovaná. Pan Moody si zakoupil lístky. A dejte mi to MacMonk, ale ne MacMonk. Když nebude padat server, tak to bude pohoda, uvidíme. Admini jsou si docela jistý, že to padat nebude. Projede ta dodávka tím vůbec. Jo, tak. Pohodička, cajk. Všechno stíháme. ...11, vozidlo stále pokračuje jižně Los Santos Freeway v protisměru, silně ohrožuje dopravu. Pěkně. Do prdele s... Viděl jsi to? Nám naletěl normálně do auta Albatros. Nám líznul normálně střechu Albatros. RC letá. Zebrat na status toho letadla u Midnightu. Pane Plejde, kam jste čel? Už přes palubu! Tady jste cestou toho Midnightu. Za mě, pořád. On střílí po ní. V tom letadlo mělo menší 10-50. Hele, mám takový pocit, že ta loď se potápí. Ještě úplně clear. Ezrus. Vole, teda hodička. Pojďte si pro ně, rychle. Že jsme narvali Sunrise. Já jsem ho narval, kámo, se vybudil totálně. Kde? Co to bylo? Čas to rady? Pohled mi postal, hej. Napište jedno, jestli jste rady. Hned ve Vagos, to je parkoviště. Pěch parkoviště, tak tam je rozsekanej. Rozsekanej Sunrise. Vykrop těho kokota. Tady je. Narvuju. Já nemůžu valčit. Bacha Sunrise, hejbe se. Čo mě to nestřílí? Bala, Pojďte pro mě! Jsem tady u nich, vole!